Já se domnívám, že kandidát, za kterého by se český národ nemusel stydět, kandidát, který má obrovské srdce, vysoký morální kredit, je uznáván v zahraničí a kterého si osobně velmi vážím, je Karel Schwarzenberg. A proto jsem ho dnes vyzval k tomu, aby přijal kandidaturu na prezidenta republiky. Karel Schwarzenberg by byl skvělým prezidentem proto, protože má obrovské zkušenosti, má obrovský nadhled. Je to člověk s velkým srdcem, s velkým morálním kreditem, kterému nejsou cizí problémy obyčejných lidí a hlavně je to hrdý člověk na svou vlast, který je schopen pracovat pro svou vlast, i když to pro něj osobně není to nejlepší, co by v tu chvíli mohl dělat.